Vítejte u sledování sestřihu čtvrtého podniku evropského poháru tahačů na okruzích, který se tentokrát konal na Nürburgringu. Welcome to Nürburgring! Willkommen in der grünen Hölle! Německý závodní víkend patří vždy k tomu nejlepšímu a největšímu, co sezóna okruhových tahačů nabízí. Každoročně navštíví okruh v pohoří Eiffel více jak 100 000 fanoušků, kteří jsou doslova nažhaveni na těžkotonážní monstra. Letos to je již 34. ročník Truck Grand Prix. Nürburgring přinesl mnoho akce, ale kdo přijel do Německa ve velké pohodě, byl vedoucí muž průběžného pořadí, Jochen Hahn. Ten má v čele tabulky 41-bodový náskok. Právem tak na svém tahači Iveco vozí startovní číslo 1. Vždyť je to pětinásobný mistr Evropy. Za jeho zády je další domácí závodník, lépe řečeno závodnice, Štefy Halmová. Tu následují Kiš, Lacko, Albacete a Reinert. Jochen Hahn se tak jako v posledních letech soustředí především na svůj výkon, který je přizpůsobený tomu, aby získal svůj 6. trackerský titul. Štefy Halmová je v letošním roce jedinou ženou ve startovním poli a nevede si vůbec špatně. Letos stála již 6x na pódiu a celkově je druhá. Klíčem k úspěchu je její konzistence a samozřejmě také rychlost. To samé také platí pro Norberta Kiše. Je to vlastně jediný jezdec, který dokázal ztrátu na Jochena Hahna stáhnout. Ale ani pro Norberta to není jednoduchá sezóna. Stále jeho Mercedes nepatří technicky k tomu nejlepšímu. Tahače nejedou celý okruh Grand Prix, ale zkrácenou verzi, která měří 3,6 km. A tak se čas na jedno kolo vejde pod 2 minuty. A kdože zajel nejrychlejší čas? 6. pole position sezóny získal Jochen Hahn, ale bylo to hodně těsné. Společně s ním bude v první řadě Antonio Albacete, který byl pomalejší o pouhých 23 000 vteřiny. Španěl měl ale podstatně rychlejší poslední sektor okruhu, a to včetně poslední šikany. A nyní se už nacházíme na startovním roštu první jízdy. Z prvního místa domácí jezdec. Co více si Jochen a především fanoušci track racingu mohou přát. A je to jako za starých časů. Vedle modrobílého Iveca je bíločervený man španělského matadora Antonia Albaceteho. I ve druhé řadě najdeme německé barvy. Nejen domácí, ale doslova místní jezdec Sascha Lenz zajel 3. nejrychlejší čas. Vše je připraveno k první víkendové jízdě. A tak už není na co čekat. Pojďme rovnou na to. 25 tahačů může vyrazit vstříc první zatáčce. Start sledujeme z kabiny Antonia Albaceteho, který se rozjel podle představ a tak si drží svoji druhou pozici. A za ním bojují Sascha Lenz a Norbert Kiš. Teď jsme naopak v kokpitu českého závodníka Adama Lacka. Vidíme, že spolu kolidují André Kursim a Štefy Halmová. Nebyla to jezdecká chyba, jen prostě smůla. Přestože Halmová doufala v dobrý závod, ten první to v Německu nebude. V Mercedes aréně vede Hahn, kterého pronásledují Albacete, Lenz a Kiš. Maďar se samozřejmě snaží donutit Lence k chybě a posunout se mezi nejlepší trojku. Jenže ani on si neodpočine, za jeho zády jedou Gerd Kerber a Adam Lacko. V rámci Grammar Cupu bojuje o celkové prvenství jezdec Bagheery Oli Janes. Před německým podnikem vedl tabulku, ale tady se mu příliš nedaří. Dokonce za tento manévr obdržel 5-vteřinovou penalizaci, což jej sesadilo na 15. místo. Pro první místo si v první jízdě dojel Jochen Hahn, kterého následuje se ztrátou 0,7 vteřiny Antonio Albacete. Oběma rychlíkům nestačil Norbert Kiš, který dojel 3. a překonal tak před sebou jedoucího Sašu Lence. Pro Jochena Hahna je to již 7. letošní vítězství a samozřejmě upevnění si vedení v průběžném hodnocení šampionátu. V první jízdě je vždy důležitá 8. pozice, tu vybojoval Antony Žaněk. A to znamená jediné, do druhé závodní jízdy odstartuje z prvního místa. Jsme znovu na startovním roštu. Ten bývá v Německu hodně speciální. Jak v sobotu, tak v neděli se pro všechny fanoušky dělá takzvaná paráda, neboli jízda závodníků na pořádných motorkách. Romantickou projížďku si dopřáli Adam a Kateřina Lackovi. Reverzní grid a pole position pro Antonyho Žaňka. Vedle něj se postavil José Rodríguez. Oba bude zezadu pozorovat jezdec Bagheery Adam Lacko. Po startu se vpředu drží Žaněk a Rodríguez. Adam Lacko číhá, ale zůstává 3. a čeká na chybu soupeřů. Teď jsme u Adama v kabině. Napravo jede Žaněk, nalevo pak Rodríguez. Vidíme, že oba jezdci chybují a na tuto chvíli čekal Adam Lacko. Podařilo se mu předjet oba soupeře najednou.
A nyní se nacházíme ve voze Norberta Kiše. Ten se chce protlačit co možná nejvíce a nejlépe dostat dopředu. Sedmá pozice není to, co by chtěl. Norbert Kiš má lepší výjezd ze zatáčky a předjíždí dva jezdce, Sašu Lence a Jochena Hána. Dostal se tak už na místo páté. Jeho kolega Fabio Citiñola však velmi brzy ze závodu odstupuje. A jsme ve třetím kole. Antony Žaněk se propadl už na čtvrté místo a následuje jej Kiš. Ten čeká na svoji příležitost. Ta přichází, ale zákrok se neobešel bez kontaktu a to mají fanoušci track racingu tak rádi. S nikým se tu nezachází v rukavičkách. K radosti českých fanoušků se na čele s komfortním náskokem držel Adam Lacko. Bylo by to jeho letošní první vítězství. Za ním jeli Rodriguez, Lenz a Hahn. V 11. kole pak zaútočil Sasha Lenz na druhého Portugalce a útok byl úspěšný. Dlouho si útok nepřipravoval ani Jochen Hahn, který na Rodriguez zaútočil v první zatáčce. Rodriguez se nakonec musel v cíli spokojit se čtvrtým místem. K souboji docházelo také mezi dvěma Iveky, Halmovou a Kerbrem. Adam Lacko dovedl nový tahač Bagíry na prvním místě a připsal si tak 10 důležitých bodů. Za jeho zády projeli pod šachovnicovou vlajkou Sasha Lenz a Jochen Hahn. V týmu Bagíry bylo samozřejmě velmi veselo. Je to ideální pozvánka pro všechny české fanoušky na konec srpna, kdy traky opět zavítají do severočeského Mostu. Tolles Podium! Tak závod si myslím, že to byl docela dlouhý, možná pro diváky hodně zajímavý, protože při hlavní roli na těch televizích, co je tady na Nürburgringu okolo, jsme byli hlavně já, Saša, protože to zkoušel opravdu v každé zatáčce. Měl jsem problém trošku s nedotáčivostí, ale zase měl lepší výjezdy, což jsem toho využíval, ale párkrát jsem měl hodně na mále, protože Saša mě začal tlačit a to auto jelo jenom rovně. A já jsem nevěděl, co mám dělat, takže naštěstí to dopadlo. Myslel jsem si, že jsem čtvrtý a najednou, jak jsem projížděl tou cílovkou, tak vidím, že Štefi jede v boxové ulice a já jsem ji tím předjel vlastně na třetí místo, takže já jsem spokojený a v hlavním závodě krásné třetí místo. Sobotní večer patří na Nürburgringu každoročně velkolepému koncertu, Trackfestu, dobrému jídlu a pivu. Mezi vystupujícími byl legendární německý country zpěvák Tom Astor. No a zapomenout nemůžeme ani na tradiční ohňostroj. Pak už se jde spát a čeká se na nedělní ráno. Super Pole opět patřilo Jochenu Hahnovi. Jednu změnu přeci jen v první řadě máme. Vedle modrobílého Iveka se postavil na startovní rošt do první řady Norbert Kiš s černočerveným Mercedesem. Antonio Albacete nedokázal obhájit druhou pozici, ale je jen o řadu níže, když zajel třetí nejrychlejší čas. S ním společně stojí ve druhé řadě Sasha Lenz. Na startu opět burácí 25 těžkotonážních monster. Červená světla se zasínají a silné motory s výkonem okolo 1200 koní jedou. Dobrý start předvedl Sasha Lenz a útočí na Norberta Kiše. Oba však minuli na konci rovinky, kde tahači dosahují 160 km rychlosti brzdný bod. Svá místa vpředu tak přepouští soupeřům. Kiš pak musí ještě bojovat s Antonym Žaňkem. V Mercedes aréně ještě spolu kolidují Theo Calvet a Jamie Anderson. Čelu závodu vévodí Jochen Hahn, za ním je už Štefi Halmová, následovaná Antoniem Albacetem. Uvidíme, jestli dnes bude mít Halmová trošku štěstí. První jezdci krouží vpředu a čekají na chyby ostatních. Kde se však tvrdě bojuje, je osmá pozice mezi Andrem Kursímem a Norbertem Kišem. Nemusíme připomínat, že toto je velmi důležitý boj, když osmá pozice znamená pole position pro odpolední závod. V osmém kole se to Kišovi podařilo. V Mercedes aréně předjíždí Kiš se svým Mercedesem osmého Kursíma. Kursím hraje čistou hru a vše se obešlo bez kontaktu. A máme tu hned další bitvu, a to mezi Adamem Lackem a Sašou Lencem.
Anton Albacete se dostal před Štefy Halmovou na druhé místo za Jochena Hána. Jochen Hán si dojel pro letošní 8. vítězství a plní tak svou statistiku. 2 vítězství na jeden podnik. Za jeho zády protěli cílovou čáru Albacete a Halmová. Ale ta byla vyšetřována za překročení povolené maximální rychlosti a nakonec i penalizována dodatečnou časovou penalizací 40 sekund. Jochen Hán samozřejmě slaví, protože si na své konto připisuje plný počet 20 bodů. Slaví i ostatní. Albacete je druhý a díky penalizaci Halmové si pro pohár za třetí místo došel Adam Lacko. A zde je už tabulka výsledků v grafické podobě. 8. je po odsunutí Halmové Kursím, který má tak pole position. Atmosféra na okruhu je úžasná. Fanoušci fandí a setkávají se se svými oblíbenci. Mechanici mezi tím připravují závodní tahače na poslední bitvu tohoto víkendu. První řada patří bývalým kolegům. Pro čtvrtý závod ji opanují André Kursím a Norbert Kiš. Oba si pěkně zazávodili už v dopolední jízdě. Druhá řada patří Renému Reinertovi a Gerdu Kerbrovi. A je odstartováno. Skvěle vystřelil André Kursím. Velkou otázkou byl start Norberta Kiše, který pravidelně letos starty moc nezvládá, ale tentokrát mu to i vyšlo a udržel si druhé místo. Za ním už následuje vedoucí dvojici Reinert, Lenz, Kerber a také Adam Lacko. Výborně si počínal v první zatáčce Albacete, který se ze 7. startovní pozice posunul už na 3. místo. A nyní jsme v kokpitu Andrého Kursíma, který má před sebou úplně čisto, a to znamená jediné, že vede. Štefy Halmová má tento víkend prostě smůlu. Znovu ji vidíme mimo trať. Tentokrát je na vině řízení. Po takto špatném víkendu druhé místo v šampionátu nemůže udržet. V 6. kole bojuje Kiš s Kursímem o první pozici. Mistr z roku 2014 a 2015 vyčkal na chybu mladého Němce a v šikaně jej překonal, ale Kursím se snaží vrátit útok zpět. Zde je pak skupinka bojující o čtvrtou pozici v pořadí Kerber, Reinert, Hahn, Lacko a Lenz. Na čele závodu se až do cíle udržel Norbert Kiš, který vyhrál s náskokem 6,5 vteřiny nad druhým André Kursímem. Jako třetí projel pod šachovnicí Antonio Albacete. A zde už jsou výsledky v grafické podobě. V běžném pořadí šampionátu je v čele samozřejmě Jochen Hahn. Jeho náskok se navýšil na úctyhodných 67 bodů. Druhý je Antonio Albacete. Následují Adam Lacko, Norbert Kiš, Štefy Halmová a Sascha Lenz. První polovina letošní sezóny byla skvělá, napínavá a přinesla mnoho pestrých soubojů. Zatím v ní dominuje Jochen Hahn, ale uvidíme, jak přes letní přestávku zapracují na technice soupeři a kdo mu ve zbývající části ještě pořádně zatopí. U dalších sestřihů na viděnou.